Ahoj všichni, vítejte u našeho dalšího lifestyleového videa. Dneska se společně podíváme na tady tohohle krasavce od společnosti Hoover, konkrétně model H-Free 500. A upřímně, tady ta věc mi nemohla spadnout do klína v lepší chvíli. Proč? To se dozvíte po intru. Tady Hoover mi přišel na recenzi zhruba, myslím, že před měsícem, teda v době, kdy byla karanténa v plném proudu. Což samozřejmě znamenalo home office jak pro mě, tak mou přítelkyni, tak i neustálou starost o naše zvířátka, psa a kočku. Samozřejmě si umíte představit, jak to asi muselo vypadat, že jo? Zvířátka rotovala po bytě, skákala, válela se po podlaze, zkrátka dobře vířila prach jako divá. My teda vysavač doma máme, ale je to takovej ten klasický bobík, který na kabel má tu dlouhou hadici a nemá zrovna nejlepší výkon. Taky musím se přiznat, že jsme ho pořídili za co nejlevnější cenu hned po nastěhování do nového bytu. Každopádně tady Hoover je, a já to řeknu upřímně a na rovinu, je naprosto skvělej a legendární. Pokud máte domácí zvířátka, která pelichají rychlostí blesku, tak tady to je prostě nutnost. Tyčový vysavač s motorizovaným kartáčem, elegantním vzhledem, rozumným příslušenstvím a hybností gymnastky. To celý navíc zabalený do výtonu, za který by se nemusel stydět kdejaký drátový vysavač. Zkrátka dobře, je to takový ten ideální vysněný pomocník do každý zvířecí domácnosti. Hned na začátek si odbydeme takový ty technické specifikace, že jo. Vysavač má 0,45 litru velkou nádobu na nečistoty, která je kompletně omyvatelná, a to včetně filtrů. Dále tu máme 3 stupně rychlosti, nebo chcete-li výkonu, za prvý standardní, za druhý ekologický, který šetří baterii a hodí se pro vysávání takových těch dřevěných podlah, linolea nebo kachliček. A samozřejmě za třetí je tady turborežim, který vám přijde vhod na extrémně zachlupacený koberce a čalounění. Výdrž vysavače se následně pohybuje okolo 30 až 40 minut podle toho, jakým stylem a na jaký z těch výkonů vysavač používáte. V základu má vysavač tady ten kartáč, který je takový jemný a má v sobě takovou spirálku z hrubších vláken. Myslím si, že se ideálně hodí právě na podlahy, linolea, na tvrdý povrchy, který krásně uklidí a u toho možná i trošku vyleští. Druhý kartáč je rovnou určený na koberce a mezi náma zvládne zázraky. Doma v ložnici máme s přítelkyní takovej ten koberec s krátkýma chlupama, znáte ho asi všichni, který je v domácnosti naprosto k ničemu, jelikož každý vlas, chlup nebo vlákno z oblečení se na něj okamžitě nalepí a běžným vysavačem to z toho prostě dolů nesundáte, ani kdybyste se zbláznili. Z toho důvodu jsem se samozřejmě logicky rozhodl, že na něm budu testovat veškerý vysavače, který mi v rámci Alzatechu nebo Alzatubu přijdou pod ruku. Za celou tu dobu si s tím kobercem poradili pouze dva vysavače. Takovej jeden robotický samochod za zhruba 12 000 a tady právě dnešní Hoover. Když jsem ho zkoušel, tak přítelkyně začala okamžitě vykřikovat, že ten si po svatbě musíme koupit a já naprosto souhlasím. Opravdu je to jeden z mála vysavačů, který si s tím kobercem dokážou poradit a upřímně, fakt se mi ho do Hooveru nechce vracet. Ačkoliv jedno přece takový drobnější negativum bych tady i tak měl, pokud budete vysávat v koberec, který má takový ty delší, huňatý, střapatý chlupy, tak se může stát, že ten kartáč se vám tam ne zasekne, ale automaticky vypne, protože ví, že to nedokáže zvládnout. Doma jsem to zkoušel na takovýchhle 2 chlupatých kobercích a po pár sekundách se mi kartáč automaticky vypnul. Což je nemilý, ale na druhou stranu tady to řešení musím pochválit, jelikož se vám tím vysavač nepoškodí. Samozřejmě doporučuji vám jak kartáč, tak i nádobku na nečistoty pravidelně čistit od prachu a především chlupů. Přiznám se teda, že z kartáče ty chlupy musíte vystříhat, ale to de facto musíte u každého vysavače a musím říct, že rozhodně to za těch pár sekund námahy navíc stojí. Ten koberec je potom opravdu krásně vyluxovaný a čistý. Velikou výhodou, teda kromě výkonu, je i skladnost a snadná manipulovatelnost. Vysavač je nezvykle lehkej a díky flexibilnímu hlavicovému kloubu taky velice obratnej. Tak obratnej, že s ním zvládnete zajet pod gauč, okolo nábytku a dokonce uklidit pod kancelářskou židlí bez toho, aniž byste s ní museli pohnout. Proto bych se odvážil říct, že tady ten vysavač je víc než hodnej pro handicapovaný lidi nebo lidi na vozíčku, kteří se moc nemůžou hejbat. Zkoušel jsem to doma na židli a okruh zhruba 2 až 2,5 metrů díky té flexibilní hlavici vylučujete naprosto bez problémů. Velkou výhodou je taky to, že ve své finální výhodě má vysavač zhruba 70 cm a opravdu vejde se vám prakticky kamkoliv. Z hlediska příslušenství potom tady máme tady ten nástavec na teď styl a čalounění. Já třeba, když jsme stříhali s přítelkyní psa, tak potom mi tím luxovala tričko, šlo to dolů naprosto krásně. A tady ten 2 v 1 nástavec na čalounění a uklízení nějakých méně přístupných prostor.
Což teda tady musím smyknout, to oboustranné řešení je naprosto geniální nápad. Vám to de facto ušetří místo navíc a přírodě to ušetří další zbytečný plast. Jo a málem jsem zapomněl, dole na vysavači máte světlo. Netřeba říkat, že pod gaučem nebo pod postelí mi přišlo hodně užitečný. No a nakonec ještě zmíním, že vysavač má samozřejmě indikátor stavu nabití baterie a indikátor výkonu. A taky mobilní aplikaci. Ta sice není pro chod přístroje zásadní, ale ukazuje vám v celku povedené věci, jako je stav baterky, znečištění filtrů, jak dlouho a jak velkou plochu jste již uklidili, nebo počet úklidem spálených kalorií. Řekněme, že jo, je to blbost, ale je to cool blbost. Osobně mám tady ty zbytečné statistiky hrozně rád a rozhodně mě to zaujalo. Tak a to je pro dnešek všechno. Myslím, že můj osobní názor tady na ten tyčový vysavač jste rozhodně už vytušili z toho videa. Podle mě je naprosto skvělej a jak jsem říkal, po svatbě s přítelkyní plánujeme, že si ho pořídíme. Takže asi tak. Rozhodně doporučuji. Kdybyste měli jakýkoliv dotaz, napište nám dolů do komentářů, já odpovím a zatím čus.